Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teďko poslední dobou hraju hrozně moc Mad City a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně budu moc rád, když si ho koupíte, máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teďko už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Čus, já jsem Živdejka, dneska došel Živdejko z Robloxu. Dneska tady máme jednu takovou zajímavou speciální hru, kterou jsem fakt našel úplně totální náhodou. Jmenuje se to Dark Blocks, což je v podstatě předělávka Dark Souls do Robloxu. A vypadá to opravdu luxusně. Tak jsem si rychle řekl, říká se, hej, to musím natočit prostě. Rychle, musím to natočit. Takže jdeme se to rychle vrhnout, tady můžete na začátek vidět, že tady jsou se Savitarem a Adam Hanem. A nicméně máme tady jakou takovou trošičku i party, že to je docela fajn, že v podstatě, počkejte, já bych mohl ještě pozvat i jeho, hej, počkej, pozveme i jednoho do party, hej, doufám, že to přijme. Nicméně máte tady teda party systém, což je celkem fajn. A pokud teda nevíte, co je Dark Souls, tak je to v podstatě taková hodně těžká hra, o tom, že musíte uhybat a podobně. Tady máme na začátek takovýhle questík, že v podstatě máme teda získat nějaký klíč. Ten cápek evidentně prej, jakože tady spí, takže sebereme tady ten klíč a získali jsme za to 100 goldů a level up máme, takže paráda. Nevím, počkej, open menu je téčkem. Oh, tady můžeme dokonce jít takhle inventář, to jsem ani nevěděl. Tohle to můžu dát, ten chat dám pryč. Můžeme si tady zvýšit hápka nebo manu, physical defense, takže já si dám asi hápka na začátek, jakož ještě mám. Jo, jeden level jsem si mohl dát, nevadí. Tak jo, pustíme se do toho, bude to hodně těžký, bude to hodně dobrý, já těším se na to jak svin, pokud chcete další videjko, napište do komentářů, pokud nebude 300 lajků, tak to bude vážně paráda a možná bychom z toho nějaký pokračování dát mohli. Nicméně jdeme na to, tady dáme teda open, otevřeme si to tady a tady na začátek, jenom koukám na to, že v podstatě tam máte teda nějakou věc, ale se asi potom musíte dostat nějak zpátky. Nicméně tady teda v Dark Souls si teda věc, že tady v podstatě máte získávat nějaký tady small memory, to vůbec nevím, k čemu sakra tady je. Gives you 500 expů. O, 500 expů jsme získali, paráda. Je, já jsem teďko použil poťák, to jsem asi neměl, co? To je, no nevadí, hele, tady jsme se teda dostali dál. O, tajná zóna, night, oh, máme helmu a všechno možný, ty krásu, okej, počkej, to si rychle vezmu na sebe. Hele, night armor, to si rychle vezmu. Šup, dej to sem a furt mám jailer key. Ale to nebudu, hoč už na to, jaký mám armor, ne. Jenom škoda, že nemůžu sám sebe teda vidět, to je fakt jako velká škoda, no. A jdeme se rychle dostat dál. Jinak tady máte takovýhle checkpointy, který když se dotknete, tak v podstatě se můžete jakoby i portovat podle mě někam. A jakoby vždycky se vám většinou teda jakoby, vždycky se vám většinou doplní hápka. Takže asi tak. No, tohle to tady teď jdeme zničit. A uvidíme, třeba z toho dostaneme nějaký věci. Tak prej nedostanem, no nevadí. Hele, tady nahoru bych teda hold space, aha, pick up, old sheet, máme dokonce shield, takže OK, máme tady nějaký mrtvoly, takže jdeme na ně! Zapte to, boha! Dělej, musíme se dát pozor hlavně na hápka, jo, a budeme hlavně i utíkat tím stylem, že budeme jakoby tady odskakovat, aby nás nikdo nehytl, protože přece jenom nechceme umřít, protože když umřete, přijdete o všechny věci lidi, jo? Dávejte si na to fakt pozor, protože fakt přijdete o všechny věci a je to na prd, protože ty věci musíte získávat, protože zase zpátky. Hele, 3 damage, teď má damage 0, takže tohle si vezmeme. Máme nový sword. Your melee is too low. Aha, já právě potřebuju ve skillech mít právě lepší milíčko na tu věc. Jaj, to je docela pěkně na prd. Ne, běž dole! Budeme muset trošičku expit. Protože potřebujeme momentálně jakoby, potřebujeme mít lepší staty na tu novou zbraň. Šup, paráda. Vypadni, běž pryč, hele, level up mám. Good, další mrtvej. Good, ještě tebe zabijem a asi půjdeme dál si myslím. Takže, vylez tady nahoru. Nebo že můžu se dostat tady někam, ale to jsou mříže, takže musíme jít sem, takže držíme to. Good. Dostali jsme se dál. Já se zkusím vyhoupnout sem. Tam, jo, je tam bonus. Je tam bonus, rychle dostaň se tam. Dostaň se tam, halo. Boha, to je hrozně jak to skákání tohoto, to vám řeknu teda. Tak, ukáž bonus, mage head a dark wand. Vy vlastně můžete tady být i mage, jo, tak to je docela zajímavý. To je hodně zajímavý, tady máme nějakého dalšího cápka. This guy thought just run past. Jo, to je boss lidi.
To není moc dobrý, zkusíme ho dát. Ale tak... Jo, takže on nemá ani hápka u sebe nakreslený, takže kašlem na něj. Možná ho dáme potom někdy v budoucnu, prostě pokračujeme dál, jo. Pokračujeme dál. To nás dostane nahoru, takže pojďme sem. Skočíme takhle na to a jdeme dál. Počkej, já ho chci invitenout do party, on to leftnul z té party, nebo já nevím, ty kráso. Zvláštní. Proč mi přijde, že se to teďko nějak buglo? To není moc dobrý, jak se to tady buglo. Lidi, to je fakt nějaký divný, jak se to tady buglo. Myslím, že jsme to tady asi nějak rozbili, boha. Co máme dělat teďko? Co teď, lidi? My jsme to fakt nějak pokazili. Co jsme s tím sakra udělali? Ha! Už jedem nahoru. Ježišmarja, co jsi říkal, co jsme s tím sakra udělali. Ale dobrý, máme tady teda novou zónu, která se jmenuje The Coast. Tam to byla zóna The Prison, jo? Takže teďko jsme momentálně teda někde v pláních, protože jsme vyjeli právě z tohohle vězení a budeme muset se teda probojovat dál, takže jdeme na to. Login reward small memory jsme získali, získali jsme teda nějaký small memory, z toho máme další expy. Takže to si vezmem. Já si teda přidám teda na skillech, nebo na statech, si přidáme teda melee, nebo co jsme to teda měli mít, aby jsme mohli mít tady tuhletu, jo, melee na trojce. Takže to si přidáme, melee a tak tady máme na tomhletom, jo. A myslím si, že paráda. Good, takže dáme téčko a jdeme dál. Takže jdeme teda sbírat nějaký věci, mohli bychom to tady trošičku nějak vylutit. Tuniku jsme získali. Paráda, dáme si tady checkpoint, pojď. Good. Checkpoint unlocked, paráda. A máme tady dokonce i nějakýho cápka, s kterým teda můžeme mluvit a můžeme si u něj něco kupovat. Takže shop. Check out these goods, ano, ukaž mi ty tvoje věci, které si můžeme koupit. My máme momentálně 143 coinů jenom, jo, což je docela málo. Možná bychom si mohli koupit tady tohleto za 300. Broken Sword, ten my momentálně máme a Blade with no soul, a weapon made brittle. Tyjo, Old Sword, ten myslím, že momentálně mám, pokud se nemýlím. Takže počkejte, dejte mi chvilku, jenom téčko dáme. Old Sword my ho máme, no, ale my ho nemůžeme momentálně zatím používat, což je pěkně na prd. No, tady si pokecáme s nějakým cápkem, protože máme asi evidentně nějaký questík. Ahoj. I'm a sand farmer, but those worms keep digging all my sand. Jdeme se o ně postarat. Takže máme teda questík, který nám říká, že máme zabít nějakého jednoho velkého červa a 8 malých červíků, takže jo, jdeme zabíjet červíky. Nemám rád červy, boha. Humáč jak svin, ty kráso. Teď něco bude. Tohle bychom měli asi porazit. Poraž to! Poraž to! Rychle. Dobrý. No, porazili jsme to, ale nedostali jsme z toho nic, mi přijde. Takže kde jsou ty červy? Tady máme nějaký červa tam v dálce. To mi přijde, že asi byl nějaký ten velký, podle mě. Jo, to je ten velký. Já musím mu tady dělat asi nějakýho tanka, ty kráso. Pojď, dostaňte ho. Dělejte, zabijte ho, zabijte ho. Yes! Máme jo, máme toho velkýho, takže to jsem rád, tam koukám, že level 5, dokonce další nějaká zóna, to je zajímavý. Toto můžeme získat, shard obtained, paráda. Kde můžeme získat ty malý, nebo zabít ty malý, to by mě celkem zajímalo, jestli ty malý teda jsou tady ten poklop? Je možné, že to je jenom tady ten poklop, jo, to jako já osobně teda vůbec nevím. Ajajajajaj. Já jsem umřel. Přišli jsme o všechny věci nebo ne? Nepřišli, just to upgrade weapons. Můžeme tady upgradeovat zbraně. Nepřišli jsme o věci, což mi teda pro mě teda milý překvapení. Jsem za to hodně rád, že jsme teda neumřeli. Ale tady podle mě máme ty shardy, ne? Ne, aha, někdo to ukradl, no, takže to nejsou moje shardy, jsem si myslel, že jo. Kde mám teda sehnat nějaký ty červy? Jako ne, že bych je jako rád vyhledával, ale já je musím vyhledat, jo. Tady mám dalšího cápka. Získáme to za to, by the way, za ten quest 6500 expů, což je hodně dobrý. Dobrý. Máme teda další
Worm Dungeon. Ok, takže máme už momentálně zajícem, pokud se nemýlím. Co je tady ten věc, tak nějaký krab, hej. Ok, mám asi zajícem, to mám další questík, asi předpokládám. Takže jdeme tudy. A držte mi palce, hej. Jsem na to hodně zvědavý, jestli nám to tady půjde. Tady musím skočit dolů. Jejda, co to tady je? Oh oh! Ty nějaký, co to sakra? To jsou nějaký silný nightové, ty kráso. To není moc dobrý, no. Tak tam teda jakože asi lézt momentálně nebudem, no. V tom případě mě zajímá, kde mám teda jenom zabít teda ty červy. Protože jediný červ je tamhle. A nebo tady to, já fakt nevím, co je tady ta věc. Na mě bych měl teda získat konečně lepší meč, jenže to se mi momentálně teda jako nedaří, protože nemáme, že jo, samozřejmě dostatek melee damage je tam na tom, což je prostě nejvíc na prd. Potřebuju lepší meč do háje. Možná jediná věc, co mě teďko momentálně napadla, že bychom si spíš mohli dát tuhletu věcičku. Dáme si tuhletu, jo, magic nemám ještě hlavně ty krásy, jestli si mi děláš legraci, ne? Takže já tady prostě budu neustále umírat, jakož prostě mám blbý meč, který prostě nemůžu použít, jo. Hej, to si ze mě děláš legraci, ne? Mám level 2 teprv. Kde se mám expit, abych mohl prostě to dostat? Co tady sakra včelička? What the fuck? To je fakt divný. Ale dobrý, tak teda zkusíme tady toho kraba, jo. Kolik on má? Můžu něco ubrat? Jo, krabovi trošku ubírám, takže možná na krabech se budeme teda expit. Aspoň teda trošičku, já v to doufám. Dělej, pojď. Zap ho. Dělej. Už mám málo hápek. Yes, 200 expů, to se celkem hodí, takže kraby jsou docela dobrý na tohleto. No, ty kráso, možná bychom mohli takhle získat právě docela dost expů, takže jdeme hledat dalšího kraba. Z těch krabů nám teda jdou dobrý expy a můžem ho dát, jo. Tady těch krabice ty jako fakt jako nedám, ale kraba toho bych mohl úplně v klidu dát. Takže krabíku, tady mám dalšího kraba. Jenom si musím počkat. Můj jdu zaspomínat ty krabice, hej. A dobrý. Ne, krab mi zmizel. Co to je? Jak to, že zmizel, hej? To se mi fakt nelíbí. Já chci kraba. Nedělejte mi tohleto, boha. Savitare, nazar. Zkusíme tady tohle. Mohli bychom to zkusit ve dvou. Že Savitar tam dělá nějaký kraviny, hej? Počkej, já si potřebuji dát HPčka. Ne, vypadni, dobrý. Dostaň ho. A já nevím, proč mám furt tu manu, když já v podstatě to, já nemám ani žádnou věc. 10 expů z toho jenom. A zabili jsme to a není to teda žádný worm, takže mě docela zajímá, kdo mám získat ty wormy, jo. Červy podělaný. Fakt nevím, kde mám tyho zabíjet. Fakt nevím, to je fakt špatný. Nebo něco tady pode mnou se objeví. Vidíte to červený? To je fakt divný, hej. Přitom v podstatě nic není, hej, mám kraba. Proč zmizel, sakra? Potřebuju si nějaký expit, ne? Je šikana tohleto. Počkej, zajdeme nahoru. Co najdeme nahoře, by mě zajímalo, hej, pojď. Vyskočíš tam? No tak prej ne, kašlem na to. Hele, teďko ten krab teda nezmizel, takže když tak ho můžeme teďko tady dostat, já to aspoň doufám, že ho dostanem. Jenom mám teda fakt málo hápek, takže musím to teďko trošičku nechat na Savitarovi. Mě se tref, boha. Tref se, nice, 133 expů a nějaký goldy jsme dostali, takže paráda, kouknu si na to, na staty. No, ještě potřebujeme jednoho zabít a máme to. No, boha, tak počkej, ještě vezmeme tady další questík, prosím. A to je nějaký normální exp. Jo, máme teda máme zabíjet ty kraby, prej. Tak, great. Máme zabíjet kraby. Kill crabs, 5 krabů máme zabít a
kill sand crabs. Jo, takže to jsou asi evidentně podle mě ty krabice, ne? Je to možný. Když má ten... OK. Další questík, máme najít nějakou perlu, pej. No, těch questů je tady docela dost, abych se přiznal. A nevím, jestli vůbec nějaký teda splníme, protože to je docela dost těžký všechno tohleto. Pekelně těžký. Je to náhodně dlouho, no. Ta hra není podle mě něco jenom, že si to zachráte jako chvilku. Což mě jako asi mě teda jako nevadí, jo. Třeba na nějaký volný chvilky, ta hra musím říct, že může být fakt dobrá. A myslím si, že si ještě určitě někdy zahraju. Jenom teda těch questů je tady teda docela dost, ale to jsme teprve na začátku ještě k tomu, jo. Takže asi tak, tady někoho zabili. Ne! On jde po mně! Nechci! Nechci, hej! No, paráda, zase jsem zhebnul. Úžasný. Lidi, já myslím, že bych to tady mohl krásně možná ukončit, že jsme si ukázali takový menší ukázku této minihry. Doufám, že se vám videjko líbil, bohužel nemůžu se otočit na vás, takže to nevadí snad. Doufám, že se vám videjko líbil, pokud jste like. Pokud se další pokračování z tohohle, tak až udělám nějaký questy, že až budu třeba někde dál, tak bych možná nějaký videjko natočil. A jo, my se uvidíme někdy příště, zatím se mějte a čus.